ty dva teď můžeš. Říkám jenom, že to rovnátka, úřádka, stojí jí za to. Jsem možná, ale stojí jí za to. Polož to, stojí jí za to. Ale Jani, já furt nechápu, proč ty chceš rovnátka. Má ten zvuk tam. Mám tam. Když na to já mám taky. Podívej. Ukáž, co jsem tady chtěla. Jo, i tady. Ale není tak hrozný. To je úplně toho bych si ani nevšimla, kdyby mi to teď neřekli, jako. No, ale já nechci. A na jak dlouho budeš mít ty rovnátka? Hele, tady nahoře. To jo? Dobrý den. Že už tam jste? Ahoj, počkejte. Kolega. Já ji fotím. Já točím. Má tam podívejte. No, ta ještě. Ty vole. To je hezká.